Dnešní zápas rozhodli ty tvý goly na začátku druhé půle, nebo že minimálně hodně pomohli? Jo, asi to jedno, kdo je dal, ale vždycky, když se to sype takhle za sebou, tak samozřejmě je to nepříjemný pro toho soupeře a tam, já nevím, kolik se jich tam povedlo dát za tu chvilku, takže tak vždycky, když se odskočí a vlítne někdo na toho soupeře v té druhé půli na tom začátku, tak pak se to blbě dotahuje. Přišlo to takhle v úvodu té druhé půle, to byl záměr? To ne, ale byli jsme domluvení, že budu chodit jenom do útoku, takže asi nebylo na co se šetřit a jsem rád, že to vyšlo, že jsme vyhráli a konečně dobrý výsledek. Takhle maminka, že tě musela vyčinit do poločase, že i to zabralo teda. Jo, to mi nadávají furt, no, tak nechtěl jsem brát nějaký zbytečnosti, taky už mám na to věk, abych zase nebral úplně všechno, ale chtělo to víc z té střelby a to se povedlo, takže dobrý. I na tom konci to pak bylo na tobě a tam už bylo, že trenéři tě jako do toho i tlačí, viděli, že dáváš goly, tak to chtěli využít? Jo, tak je to vždycky, když to tam někomu padá, jak se to spíš se to točí okolo něj, takže byli jsme takhle domluvení a mě to nevadí, je to tu sem, abych vzal tu zodpovědnost na sebe a vyšlo to, takže super. Nehrklo v tobě zase, když to bylo o gol na konci a takových konců už jste jako předvedli dost, jo, v sezóně. No tak já vždycky říkám, tak furt nebláznit a takové věci, tady běžíme třeba do rychlého útoku a hodíme si to mezi nohy, takže to je takový úplně v klidu, tuhle svou, když vedeme, takže a to je taky zkušenost má, že máme spoustu mladých kluků, manšaftů a na tuto třeba úplně nejsou zvyklí, takže se takhle chybuje, ale dobrý. Jsi taky prošel nemocí, tak jak se cítíš fyzicky a tady je to zpátky už, dá se říct všechno, nebo člověk? Jo, tak spíš bylo blbý, že byla ta pauza, protože vždycky po letě nezbolí všechny ramena, jak nejsou zvyklí na to, pak to rameno se utáhne někam jinam, takže než se to se rozcvičí a dostane do té fáze, tak to trvá třeba měsíc opravdu a já jsem teď ve čtvrtek jsem říkal, že už se cítím fakt dobře a až po měsíci vlastně jsme se do toho tak nějak dostali. Byl tenhle zápas náročnější a složitější, než co jste hráli v Zubří, tam to bylo o 6, teď jste o 4. Pro mě stejnou obranu, už jsme věděli, co budou hrát. My víc budeme hrát my, takže spíš takový je to víc o štěstí, kdo co víc trefí, nebo kdo tam udělá víc chyb. Takže náročný zápas, ale myslím si, že je koukatelný.